Já si ještě jednou dovolím přivítat na 27. zastupitelstvu v roce 2022. Nepřítomen je pan Soufal, který bude jít zpoždění, takže tak to zapíšeme. Zapisovatelem tohoto jednání bude Roman Dědič. Přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Já navrhuji, aby v komisi návrhové byl Duša Vladimír a Čichová Olga. Z vaší strany Jana Márová. Jana Márová. Kdo je pro, aby členem návrhové komise byla Čichová Olga, Duša Vladimír a Jana Márová? Kdo je pro? Máme 14, jo? Děkuji. Proti, že jste nezdělili. Komise... Ověřovatelé zápisu. Já navrhuji, aby ověřovatelem zápisu se stal rejstr Lukáš, Šantůček Jaromí. Ilona Táčková. Ilona Táčková. Kdo je pro, aby Ilona Táčková, Lukáš Rejkl, Jirem Šantůček se stali ověřovateli tohoto zápisu? Kdo je pro? Všichni? 14. 14. Proti? Držel se. Okay. Připomínky k zápisu 26. Konstatuji, že nikdo nepodal do stanovené lhůty zákonem a tím rozumím jednacím řádem žádné připomínky. Zápis zastupitelstva číslo 26/22 je tady schválený. Návrh programu jednání. Bod číslo 1. Čerpání rozpočtu 30. 6. roku 2022. Dvojka. Přijetí dotací. Trojka. Rozpočtové opatření 5/2022. Čtyřka. Informace místostarosty o dotací. Pětka. Žádost o koupi pozemku. Česká obecně závazná vyhláška číslo 1/22 o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Sedmička. Smlouvy na výstavbu pokračování páteřní komunikace náměstí Svobody. Osmička. Zpráva kontrolního výboru. Devítka. Zpráva finančního výboru. A za desáté různé. Kdo je pro přijetí tohoto programu jednání? Kdo je pro? 14. Kdo je proti? Držel se. Jo. Přistoupíme tedy k bodu číslo 1. Čerpání rozpočtu 30.6. a pokusil bych paní inženýrku Vyhradu spolu vzhledu. Se opila. Děkuji. Dobrý večer, podvečer, milé kolegyně, milí kolegové. K tomuto bodu snad jenom velmi stručně, že 30. červnu tohoto roku jak plnění příjmu, tak i čerpání výdajů na prosté většině případů dochází nebo docházelo souladu s plánem. Nevyskytly se žádné mimořádné excesy, nicméně pak, když máte nějaký dotaz, prosím. Otevírám diskuzi, budu jen. Nezdá se, že by se někdo chystal diskutovat, kromě paní naší kolegyně. Ta zakroutila nejdřív, ano, pak ne. Já vám přečtu návrh usnesení číslo 1. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města 30. 6. roku 2022 s celkovými výdaji nejvyšší 25 802 724 korun s celkovými příjmy ve výši 117 533 516 korun 12 haléřů, včetně zapojení zůstatku roku 2021. Kdo je tedy pro přijetí tohoto usnesení? 14. Proti, držel se nikdo. Jsme u dvojky. Přijetí dotací zůstatku. Takže v sledovaném období
období městu přišly celkem dvě dotace. Jednak je to dotace na pečovatelskou službu ve výši 362 900 korun. A dále potom je to dotace pro jednotku sboru dobrovolných hasičů Lepčice ve výši 47 430 korun na nějaké dobré dovybavení. A tyto dotace bychom měli promítnout do našeho rozpočtu tím, že pro ně zvedneme ruku při rozpočtovém opatření, které bude následovat v dalším bodě. Ano, děkuji. A diskuzi bodu 2. Nevypadá to na diskuzi, takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od Středočeského kraje na financování pečovatelské služby ve výši 362 900 korun českých a dotace na drobné vybavení HZS ve výši 47 430 korun českých. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti, zdržel se nikdo. Bod číslo 3. Rozpočtové opatření 5/2022. Takže tady opět rozumíme to klasicky, jestli byste dovolili, já bych představila jak příjmy, tak výdaje. Ty příjmy bychom mohli odhlasovat en bloc a u těch výdajů bychom potom šli položku po položce. Takže pojďme se podívat na ty příjmy. Prvním navrhovanou změnou je položka 11.12 daň z příjmu fyzických osob OSVČ na výšení o 500 000 korun. Další položka 11.13 daň z příjmu fyzických osob vybíraná srážkou 200 000 korun. Položka 11.21 daň z příjmu právnických osob na výšení o 2 miliony korun. Položka 12.11 o 3 miliony korun, to je daň z přidané hodnoty. Položka 13.41 poplatky ze psů o 5 000 korun. A u položky 13.43 o 160 000 korun, to je poplatek za užívání veřejného prostranství. Ty výše uvedené příjmy se příjmy naplňují a je tam také již jakoby částečně zohledněna zohledněn výhled příjmů očekávaných do konce roku. To bychom byli tedy u těch daňových příjmů. Pak jsou tam ostatní příjmy u paragrafu 34.12 navýšení o 3000 korun z pronájmu koupaliště. U paragrafu 37.23 navýšení o 200 000 korun příjem od ekokomu za separovaný odpad. Potom paragraf 63.10, navýšení o 400 000, to se jedná o příjmy z úroku vlastně na zřízeném účtu Unie Credit Bank. Dál položka 41.11, příspěvek od ministerstva financí, je to další kompenzace vzhledem k reformě rozpočtového určení daní, které proběhlo již před dvěma lety. Tady se jedná o navýšení o 10 000 korun. A pak již v předchozím bodě zmiňované dotace na provoz pečovatelské služby u položky 41.22 a u položky 41.20 a taky 41.22, pardon, o 47 430 korun pro jednotku sboru dobrovolných hasičů. Takže to by asi tak bylo na té příjmové stránce, jestli to bylo něco. Pokud ne, tak bychom se vrhli na výdaje a tady bychom tady šli položku po položce. Zastavíme se u paragrafu 22.12, oprava komunikace Saharská. Zde se navrhuje navýšení o 200 000 korun a to z důvodu toho, že vlastně vysoutěžená cena vzhledem vlastně k všeobecnému růstu cen prakticky napříč celou ekonomikou prostě odráží ve stavebnictví ceny en bloc. Takže to je, prosím, první navržená změna. A teď o ní můžeme diskutovat. Jenom se zeptám, předtím to bylo teda milion korun, a tak se navýšilo o 20%, jo? Ano. Tak tomuto bodu, který nám vyskutí.
No. To už asi proběhlo. Pardon. Já jsem myslel, že formálně. Dobře, tak. A budeme teda asi hlasovat teďka o té položce. Budeme hlasovat po položce. Dobře, tak jestli to teda... Takže já to teď tak mám tak připravený po položkách, takže oprava komunikace Saharská, kdo je pro? 14. Proti, zdržel se nikdo. Přistoupíme k další položce, to je investiční. Ano, další položku je teda v paragrafem 31.13, týká se to základní školy. Pan ředitel podal žádost o pořízení myčky, včetně příslušenství, a to v ceně asi 315 tisíc korun. Takže diskuze. Když se může doplnit, tak ta myčka dlouhodobě, ta stará už je v havarijním stavu a ty opravy už se nedoplní. Jestli byste dovolili, jestli by kolega, který to má přímo na starosti, Jaroslav, chtěl k tomu něco říct, jaký je stav toho inventáře a proč nový? Aby to zaznělo. V podstatě to řekl hlavně pan tajemník, nicméně ta myčka, tak jak já mám informace, tak ještě to je další z přesunutých strojů ze Žilobárny. Čili už je to tedy historie a skutečně ty opravy už jsou naprosto jednak neekonomické a jednak už je dneska problém na tento typ sehnat náhradní díly a roční čas příslušenstvím, protože si jenom tak radice ty myčky nelze vyjmout prostě a posadit tam jenom, protože je to dneska trošku jiný parametr, to znamená, že to musí mít ty obslužné spoly a všechno, ty jedna z těch věcí, tam nějaká rekuperace v tom a tak dále, takže vše musí být to lé. Tak děkuji. Počkám ještě, musím se zeptat. Investiční škola teda. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Položky. Proti, zdržel se? Nikdo. Dalším návrhem je navýšení částky na rekonstrukci v areálu AFK. Už jsme to tady projednávali několikrát. Jedná se o paragraf 34.19 a to konkrétně o 10 000 Kč. A je to opět zase z důvodu toho, asi to nemá smysl více opakovat, prostě všechno se zdražuje a ta cena, která se vysoutěžila ve výběrovém řízení, prostě je nejnižší, která vlastně byla nabídnuta a je teda o těch 1 200 000 Kč vyšší, než to, co jsme před časem odsouhlasili. Tak diskuze. Já bych se chtěla zeptat, jestli je na tu zakázku už uzavřená smlouva. No, smlouvu podepisujete, předpokládám, pane starostové. Já přemýšlím, jestli jsem ji podepsal nebo ne, takže na tuto položku musím vědět, kterou ručku mám vyhodnit. Podepsanou smlouvu nemám. Tak. A v Vlaku je patrné, že stavba je zahájená, tak kdo ty stavební práce tam vykonává? Tak kdo? Jak k tomu přistoupí? Jaký jsou tam práce? Zkuste mě nějakou vidět. Je sejmutá krytina, střecha celé té budovy šatén je zaplachtovaná dneska, je tam hromada sítí. Jo. Věřím. Smlouvu na částku 4 350 000 Kč. 407. Cena za provedení díla 471 146. 1489. Takže jste rozdělili zakázku na dvě smlouvy? To, já jsem se rozdělil. A co je předmětem té smlouvy, kdybyste se podíval? To je důležitý. Předmětem díla je
Provedení stavebních úprav dle zadání vydatele v rozsahu daném bude při této smlouvě, když se podíváme na rozsah prací bod nr. 3, tak rozsah prací je dán celkovou nabídkou zhotovitele z 11.7.22 na základě výzvy. Veškeré práce, tak to bychom se museli si nechat přinést výzvu, jo? To já tady nemám u sebe teďko. Nečekal jsem tady výpas, takže to musím nezapomínat. Veškeré práce, to je popis, součástí, to je popis, jo? Já vás asi nebudu trápit teda čtením smlouvy. A mě jde o to, že pokud máme uzavřené výběrové řízení, ze kterého nám vyšla nabídková cena o třetinu vyšší, než byla předpokládaná, protože myslím, že původně jsme v rozpočtu měli 3 miliony 150 tisíc, nebo něco takového, v tom sloupečku ta třáska chybí, ale z toho prostého součtu to tak vychází, tak se domnívám, že měla přijít zásadní otázka, jestli v tuto chvíli je to zbytná nebo nezbytná investice, kterou máme realizovat s 30% navýšení. A jestli nemáme jiné stavby, které by měly větší prioritu než šatny AFK, byť je to majetek města, to je jedna věc. A druhá věc, dokud nemám krytou zakázku rozpočtem, tak bych se netroufla tu stavbu zahájit. Jestli můžu navážu, bylo to navýšení toho rozpočtu jenom z důvodu té ceny, navýšení ceny stavebních materiálů, nebo tam došlo ještě k nějakému zjištění potom? Tam už teď už tam došlo k nějakému zjištění. Ale vlastně. Já se nedivím, že jsou nějaká zjištění, protože už jsme tam byli na pozvání na prohlídku a ptali jsme se na projektovou dokumentaci a to, co se tam skutečně bude dělat. Tak už tehdy pan Bittengel říkal, že některé věci, které jsou v projektové dokumentaci, se dělat nebudou. Takže bylo evidentní, že na začátku jste viděli, že budou nějaké méně práce a více práce. Nicméně v tuto chvíli je stavba zahájená, doposud není krytá rozpočtem plný výši, takže za sebe musím říct, že prostě s touto položkou nesouhlasím, protože si myslím, že realizovat ji za tuto cenu, v tomto rozsahu, prostě i ta stavba, ta oprava nepřináší žádnou novou přidanou hodnotu, to je drahá záležitost. To je můj názor. Tak já bych se zeptal teda, čím si vysvětlujete, že pokud u silnice rekonstrukce Saharská došlo k navýšení zhruba o 20% díky zvýšeným cenám, tak tady je to skoro 40%. Asi je to jiný druh prací, jako já nejsem odborník na, jako na stavbě, takže jako můžu o to odpovědět, asi jenom v tomhletom velkém zemním dosahu. Nejsem přímo rozpočítá své Saharská, jestli jsou silnice, to znamená podklady, povrchy, materiály jiné. Tady je víc přidaný hodnoty v těch zemních pracích, je to odborníčí. Takže nevím. A ještě bych teda navázal tady na Petru a otázka, teda pokud dneska nedojde k tomu, že schválíme to navýšení, tak co se stane s tou smlouvou, která je na vyšší částku, než je v rozpočtu? Když už je podepsaná a práce jsou zahájeny. Já se ptám čistě teoreticky, určitě by jako město mělo mít nějaké postupy na tady to. Ne? Takže odpověď je, že nevíte, nebo že... A mě by zajímalo, kdo připravoval vlastně tu položku jako takovou v momentě, kdy jsme schvalovali 3 miliony 150 tisíc. Protože beru, že jeden časový, ta časová prodleva mezi 3 miliony 150 a 4 miliony 170 je jedno zastupitelstvo. Je to vždycky ty položky dělají rozpočtáři, kteří, když vám dělají svoje, tak vám dělají prostě ten rozpočet k tomu. Ten rozpočet ho vytváří v nějaký okamžik a dělají ho stejně zase z nějakých cen, které jsou praktické zase v dnešní době to tak prostě je. Ten rozpočtář nepracuje s cenama v té době, kdy ten rozpočet dělá, ale vychází z tabulkových cen, které jsou zase to tak prostě dneska je. Tak je pro mě zajímavý zjištění, že ze zápisu rady města číslo 16, konané 20. července, se dozvídáme, že rada na základě doporučení výběrové komise teprve souhlasí s pořadím nabídek na akci stavební úpravy této budovy. A kdy vítězným je teda Montako stavební,
A přitom teda 11.7. už byla uzavřena s touto smlouvou, s touto firmou smlouva byť na nižší peníze. No, já vám zeptám, jestli by kolik na to může co říct. Nemůžu tomu říct víc, než to, co řekl pan místostarosta. No počkejte, to mi přijde důležitý, že vy jste podepsal smlouvu ještě dřív, než to odsouhlasila rada. Nemá náhodou takovýhle vysoké částky, není to potřeba, aby to rada odsouhlasila a uzavřít takové smlouvy? No určitě ano, a nemá tomu předcházet podpis starosty města na smlouvu. Takže de facto se můžeme bavit o tom, jestli ten podpis je vůbec platný, jestli ta smlouva je uzavřena. Dobře, přistupujeme. Ano. To jsem smlouva byla podepsána, nevím, jestli možná pan starosta řekl špatně 9. srpna. Aha, to řekl jsem. Tak jsem to možná. To se asi pan starosta asi četl jiné datum, co je ve smlouvě. 9. srpna je podepsána ze společnosti Multacom. To se vysvětlo mnohé. Přesně tak. Je mi to jsem si špatně podíval. Takže přistoupíme k hlasování. Položka C-čko AFK. Kdo je pro přijetí usnesení? Deset a čtyři. Kdo je proti? Tři. Jedna. Zdrželi se. Takže pojedeme dále k další navrhované změně, kterou je pod paragrafem 36.36 projektové dokumentace Náblavka. Návrh na navýšení 850 tisíc korun. A od Kateřiny mám tady informaci, že tato cena zahrnuje cirka 300 tisíc korun bez DPH na nutné průzkumy a dalších 300 tisíc korun bez DPH na dopracování. Dobře, ta diskuze. Diskuze, kdo je pro přijetí položky? 14. Proti, zdržel se. Děkuji. Další navrhovanou změnou je pod paragrafu 36.39 komunální služby. Návrh na pořízení mulčovače v ceně zhruba 250 tisíc korun. Je to pro četu města a asi případné informace by ještě bude poskytl pan Čermák. Takže diskuse. Já se tam přesním, že to je náhrada původní. A ten mulč teda klasicky se bude dávat na hřbitov nebo odváží se teda... To není mulč, to není mulčovač, to je sekačka, která mulčuje a dostává to půdě. Jo, takhle, aha, já myslel takhle. To je tím, co sekají ty velký plochy na oplavce, a je už tak odjetej, že už nejde upravit. A to je ten mulčovač, ty byl dopadce tenkrát? Ne, to něco, že to byl štěpkovač. Tohle je sekání, který nahradilo několik departů, 10 sekáčů. Máme ho kolik asi let? 8 let, a je to Itálie a takové Itálie. To není nic lepší, než Itálie, ale tenhle bude možná trochu lepší. Širší. Tak další dotaz. Já bych chtěl prosím do zápisu požádat o dodání studie proveditelnosti na sběr papíru a plastů formou prahu domů, kterou schvalovala rada města, a co vím, tak už by tato studie měla být dokončena a k dispozici, ale na disku ji nemáme. Na disk, poprosím, a pan tajemník to zapsal. Díky. Takže přistoupíme k hlasování. Kdo je pro přijetí položky e-komunální služby? 14. Kdo je proti? Zdržel se? Nikdo. Další navrhovanou změnou je u paragrafu 55.12 již zmiňovaná dotace na vydání této dotace pro jednotku sboru dobrovolných hasičů Lipčice 47 tisíc korun a
dalších 36 tisíc korun tvoří dohromady 85 tisíc korun a těch 36 tisíc korun jsou navýšené zálohy na plnění. Takže... Diskutujeme o 85 tisících korunách. Tak usnesení. Kdo je pro přijetí bodu F, je SD, ale 35 tisíc euro? 13. Kdo je proti? Zdržel se. Jo. Obdobný případ u hasičů Letky, tam také je potřeba přidat peníze na energii a to je vyšší 10 tisíc korun. Diskuze? Tak není. Kdo je pro Géčko, SDH Letky 10 tisíc, kdo je pro? Proti, zdržel se. Tak a poslední změnou je teda paragraf 61-71. Místní správa a tam teda dochází ke korekci. Já tuším, že vy tam máte všichni informaci, že se navrhuje zvýšit tento výdaj o 490 korun. 490 tisíc korun. A ta částka se měla skládat ze 300 tisíc korun, kterou tvoří nově navýšené tabulky na platy úředníků místní samosprávy. A 190 tisíc korun na pořízení nové elektronické úřední desky. Tento výdaj na tu desku se stáhl a pan tajemník vysvětlí proč. Já bych se přiznal na tom, že jsme se trošku upavili, že jste dostal nějakou nabídku jako akce prostě za 156 tisíc nebo kolik to bylo ve staně za tu desku a pak jsme si teda ještě samozřejmě, že jsme to chtěli původně koupit, ale poslali jsme si firmu Galileo, která nám dělala webové stránky. Ty nám vysvětlili, že jak si jsou na trhu desky z Číny, které se nedají vůbec opravit a které mají chlazení klimatizací, což žere proud, že oni mají desku samozřejmě dražší, 200 až 300 tisíc bez daně, ale že to mají z komponentů, které jsou opravitelné, že to sami skládají, že to nemá klimatizace, ale pouze ventilátory. A začali jsme s nimi jednat, takže v podstatě dostavujeme, aby jsme měli čas ještě nějaké jednání s nimi a dáme třeba 100 tisíc víc, ale to posledně kvalitníš. Prostě to nebylo dobře připraveno a je to snažený. Jsem ráda, že teda se ten bok stahuje, protože právě ta cena mě velmi zarazila, protože jsme to práci teďka absolvovali výměnou úřední desky a vím, že částka do 200 tisíc denně je jako podivná. A zároveň jsme měnili právě úřední desku na systém Galileo, právě protože máme taky webok Galileo, takže je to dobře. Zároveň jsem se chtěla zeptat, kam počítáte, bo se počítali s tím, že se ta úřední deska umístí. Když vcházíte sem, tak na tenhle pravý pilíř, který ho nastojete. Takže se počítalo s tím, že to je opravdu ta ten stojan, který se podobně to nikde na zeď, prostě tam se to nasvítá. Na zdi přijde. Na zdi. Ukážu. Já bych chtěl teda si pana tajemníka příště, než by něco takového pustil, aby si fakt ověřil všechna fakta, než zahltí zastupitelé tady těmhle těma informacema. Děkuji. Takže víceméně budeme hlasovat o částce 300 tisíc, nikoliv 490 tisíc. Tak, já bych teda nechal, pokud nemáme diskuzi, hlasovat o položce místní správa 300 tisíc, kdo je pro přijetí položky? 14. Proti, zdrželo se nikdo. Jsme u bodu číslo 4, poprosím Jiška o informaci o dotacích. Dotace na bloku jste dostali. Já si myslím, že bychom měli hlasovat. Ještě musíme si rezervu, bohužel jsem si nestihla přepočítat, protože jenom jestli to má i Miriam přepočítat, tak je nezávazky. Protože by se tu informaci o těch tom stažení dostali před chviličkou. Nevím. Tak já začnu teda formulovat, jestli budete počítat, nebo si vyčkáme chviličku. Takže jediný, co se mění, je 490 tisíc. Jediná ploč máme. Tak to bude jak počítat. Tady se vlastně o 190 tisíc zvedne, jako navýší, no. 3 miliony, 200 plus 190, 190 tisíc. Takže to je 78 tisíc, jo. Ne, 3 miliony 679, 33. Je to
770. Kolik? Takže ta rezerva se zvětšuje, ne? No, 3 778. Ano. Výborně. Tak. Můžu tedy přistoupit hlasování usnesení číslo 3. Zastupitelstvo města schvaluje. Počkej chvilku. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 522. Města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 147 610 000 českých a celkovými příjmy ve výši 147 109 610 000 českých, včetně zapojení zůstatku z roku 2021. Kdo je pro přijetí usnesení? Tak a můžeme přistoupit k informacím místo starosty edukací. Tak, tady vlastně asi jediný změny, které vznikly od toho předchozího, co jsme se týkali, tak bylo, myslím, nevybavil předměná teda nakonec dotace na to protiprovodná opatření, kdy město Lipčice nad Vltavou. Byl vlastně chystaný projekt, který se měl především skládat z rekonstrukce a rozšíření vlastně městského rozhlasu, kde jsme původně neuspěli, ale nakonec teda rozšířili ten počet těch rozšířených těch financovaných projektů, takže jsme takový spadli z toho zásobníku. Takže tuto dotaci máme přidělenou. Současný, takže to je nějaká velice 4 miliony. A v současné době se vlastně dopracovává projektová dokumentace, jejíž náklady jsou už taky na tu položkou toho dotačního titulu na to teda vlastní realizaci toho městského rozhlasu a rozšíření. Další, co se změnilo, je teda podaná dotace na pořízení nové cisternové okulové stříkačky. To je tady teda v především dikci nasličů, kde je teda nový program na ty typový vozy. To je jmení, proběhlo teďko. A to je asi všecko, co se změnilo. Tak tady byl dotaz posledně. Ohledně té nepřidělené dotace na revitalizaci sídliště Sahara, tak to teda platí, že nám skutečně nebyla přidělena. Jsme v zásobníku projektů. Informace je neoficiální v současné době taková, že pravděpodobně ten program na revitalizaci sídliště nebude v příštím roce vypsaný a spíš sáhnout do toho zásobníku projektů z toho letošního roku. Takže máme jakoby ještě šanci se k tím penězům dostat tímhle s tím způsobem. Ale je to zatím tím způsobem neoficiální informace. Jestli k tomu ještě máte nějaké další dotazy? Já bych určitě měl a dotazoval jsem se na minulém zastupitelstvu. Odpovězeno mi bylo tak, že se to dozvím. Nedozvěděl jsem se vůbec nic a zajímá mě teda, jak se s tou kanalizací bude pracovat. Když to spíše vypadá na to, že dotace přidělená nebude. Si vyčkáme určitě do příště roku, protože něco se tam nic dělat nebude. Jestli pan Černák tady něco. Takže v letošním roce určitě nebude docházet k řešení toho problému a odsouvá se to na příští rok. Děkuji. Tak, usnesení. Zastupitelstvo města bude na vědomí informací místo starosty o dotacích. Bude to přijít usnesení? 14. Proti usnesení. Já bych poprosil pana tajemníka, aby nás uvedl do bodu číslo 5, žádost o koupi pozemku. Takže pan inženýr Radomil Doležal, který je majitelem pozemku 2331 v Letkách, to je v podstatě proti Turské ulici, ten svah, kde historicky prostě má nějaký pozemek a má kolem něj kamennou zeď a uvnitř té kamenné zdi zjistil, že prostě nesevnul svý zmrlý dob ten pozemek uvnitř 30 metrů čtverečních osaní na město, i když je za to zdí. Takže podal žádost jako klasický postup, prostě když jsme si to pozemky prodávali. A samozřejmě, že mě rada města v reakci na minulé prodeje zastupitelstvu, kde se ta cena postupně zvyšovala ze 100 korun na 200 korun. Takže rada města řekla, že to prodá za cenu určenou znaleckým posudkem za tržní cenu. Ta cena je 800 korun. Protože ceny prostě vyletěly astronomicky výš. Porovnával prostě, jak ty naše prodeje, porovnával nějaký prodej na Štrově ulici, v Dánský kusel, nakonec máte.
Jestli to ten člověk bude chtít, to dneska nemůžu říct. To je jako, ono to odsouhlasí. To diskuze. Tak já bych se ještě ptal na reální poměry těch pozemků, teda jestli to je jakoby, já jsem do toho zemského vstupu. Tak je to jako parcela asi 2000 metrů, se dá říct tak jako vyčet. Těch našich 130 metrů je to, já jsem koukal i podle těch fotodokumentací, že to je spíš jako takový nějaký dolík vedle zdi. Je to dolík, že jo, no, v podstatě je to zastí, že jo, no, jako on třeba nehrál na vydržení, my jsme se třeba jsou dva roky na vydržení, nevím, jestli jste vyhrál, nebo ne. Chtěl to nějak tak koupit, jako nevím, já jsem mu asi bude záviset, no. Třeba dá nějaký prvinále. A využitelnost pro město? To je zase nic, jo. No. No, tak dobře, tak to jako nic. Když jsme to teď krásně zbůrali, tak asi moc ne. Další? To bylo tady obecně několikrát diskutováno, tato problematika, že vlastně za kolik tyhle ty bibliotekům Cáfrojnorský, který vznikly prostě v tom katastru a ty čáry, co jsou namalovaný dneska v mapách a ta věta života, tak za kolik to prostě prodávat, no. Nakonec se teda vlastně, myslím, byla i taková shoda i k tomu, že prostě ať se to teda odpovědně nechá určitá cena, když se to lidem nechá odpovědět za stovku, ale jestli je to vlastně ta nejsprávnější cena, je tak otázka. Minimálně je to výrazný navýšení oproti těm předchozím jako žadatelům z města, který si žádali do té doby. Já bych řekl takový dva názory. No. Jeden názor je, že jemu se podstatně zvýší cena stavební parcely, kdyby ji chtěl prodat. Jo? Protože dneska je cena třeba 4000. On samozřejmě to prodat nechce, je to jeho historický majetek, který tam staví barák. Druhý názor je, že když to samozřejmě nekoupí, tak to asi nebude z toho nic. To jsou takové dva názory proti tomu. Ale musím asi konstatovat, že když jsme to prodávali ostatním za cenu 100 korun, případně těch 200, tak se v té době by ten zvánský působ byl taky asi mnoho násob. Byl větší, asi byl větší, no. Případně je to dost jako nefér, že občas město postupovali. No tak my jsme postupovali do nikdy, tak, ale od té teda bude platit, že jestli k tomu chceme přistupovat spravedlivě, tak všechny tyhle ty žádosti by teda měly přes znalecký posudek a říct, kolik máte na to. Ten pozemek tu hodnotu a vydává to prostě za podlostu cenu ze zemí zjistit. Ještě, no, ještě si můžu řekl, to jako není, že zrovna tady tomu pánu, to jednou vydáme, tam zase vydává to stopku. Tak se vyjadříkáte. Ještě abyste byli v obraze, rekapitulace je taková, že ty výměry třeba bylo 10 metrů čtvereční, bylo to 20 metrů čtvereční, bylo to za stovku. Poslední projekt byl za 200 metrů, půjčím panu Pletichovi v Letkách, kde to teda bylo rozšíření jeho parcely, tak je to bylo asi zaplacené. A další prodej ještě byl jeden na Sahaře, kdy si vlastně ten člověk přikoupil kus pro město naprosto nevyužitý, protože zatím už byl sráz a cím ještě Sahara. A tam jsme to byli za 1000 korun, protože tam evidentně jsme tu parcelu rozšířili a zhodnotili. To nebylo něco, co měl zaplacené. Takže to je vždycky individuální přístup, jakou to má po obě strany. Já jsem jenom chtěla tady, jestli už můžu dodat, že vlastně tato problematiku, jak už říkal Vítek, jsme tady skutečně probíhali už několikrát i v souvislosti s tím, že tady byly nějaké historické privatizační pravidla a že jsme prostě tady i si domluvili na tom, že asi není už v pořádku, aby se takovéhle věci prodávaly za těch 100 nebo 200 korun a domluvili jsme se na tom, že budeme dávat, posuzovat to odborným znalcem a podle toho prostě tu se nesadíme. Takže to je asi výsledek toho. Ano, je to nepoměr, ale je to výsledek konsenzu tady na zastupitelstvu. V tomto kontextu teda zní poměrně směšně ta částka, za kterou bylo prodáno seřadiště. No to bylo úplně, to vydává ta prostě něco úplně jiného. A ten nebyl prodaný na základě znaleckého posudku? Byl, ale... A v jakém roce byl vydán ten pozemek? Před 7 lety. Jako více měli pozemek před 7 lety a dneska... Ale za 300 korun stavební pozemek, který je volný. Ale bylo to vydán na základě znaleckého posudku, na cenu obvyklou, je to tak, nebo to tak není? Tak, já si myslím, že tohle je jeden příklad. Jako, nemůžu se zaručit za toho znalce. Mně ta cena přišla logicky divná. Kolik stál ten posudek a v návaznosti na to, jestli budeme ty posudky dělat opravdu na všechny prodeje pozemků, když to bude opravdu pár metrů čtverečních, nebo jestli si nastavíme nějaký interní pravidlo, že třeba na 30 metrů, já nevím, kolik to stálo. Já si pamětí úplně přesně, že tohle je to mezi 4 a 6 tisíce. A to je hodně znalec. Zeptám se ještě pana Tenka, existuje cenová mapa pozemků tady v Elekčice?
tržní mapa není, že trh dneska dělá prostě díly, že jo. Tak, no. Tak, přistoupíme k usnesení. To bych nedal. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcelní číslo 232/3 KUVK. Ostatní plocha o výměře 130 metrů čtverečních odděleného pozemku parcelní číslo 237/1 KUVK geometrickým plánem číslo 451/16/2022 inženýru Radomilu Doležalovi u školské zahrady 1834/182/8 za cenu 800 Kč za metr čtvereční. Kdo je pro přijetí usnesení? 13. Proti? Zdržel se. Takže 13. Jsme u bodu číslo 6, obecně závazná vyhláška. Mám tady někdo bude jako tvůrce. Obecně závazná vyhláška, jak už jsem tady píšu, je ta vyhláška, kterou jsme přijímali jednou za dva roky o ceně, ale je to obecně závazná vyhláška o umístění těch nádob. Ta vyhláška původní, jak to tady pak máme, že ji rušíme, je z roku 2003, která už byla neaktuální a v podstatě ten stav, ten vývoj se neustále vyvíjí. To znamená, že když my dneska přijmeme tuto vyhlášku, tak možná za rok můžeme tu vyhlášku, pokud bychom chtěli aktualizovat každý rok, znovu aktualizovat, třeba z Kanska postaví další místo kontejnerové, které samozřejmě té vyhlášce není, protože ještě neexistuje. Takže je tam prostě současný stav, tak to zpracoval večově ty místa a ta vyhláška se jednou očasnila aktualizovat. Diskuze. Žádné finance pro občana to vlastně znamená jenom to, co všichni vidíme. Ale musí ta vyhláška být. Usnesení. Jenom tady je tiskařská chyba. Já jsem tady najela očima na to u lokali, kde se sbírá papír, ulice Hašlerová nebo Hašletrova. To je jenom jako, než to budete vydávat, tak to tam opravte. Usnesení 6. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2022 o stanovení obecního systému odpadového hospodářství. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti? Zdržel se? A ještě by bylo fajn sjednotit písmo do jednoho dokumentu. Vyberte si to chcete. Štěpe na ministerstvo vnitra. Tam to sformuje. A to máme ministerstvo. Tak, postoupíme dál do číslo 7, smlouva na výstavbu a pokračování páteřní komunikace na náměstí Svobody. Tak, já bych udělal jednoduchý úvod. Na náměstí Svobody poskytuje možnost, nad náměstím Svobody jsou další pozemky samozřejmě, a to jak po straně levé, tak po straně pravé, jsou tam zájemci a nad tím se nachází dva pozemky města, nad tím se nachází další pozemky a poměrně velký pozemek tam má další soukromý majitel z Kurska. Pokud by měly nastat developerské, anebo možná rozvojové, spíše řečeno to, rozvojové aktivity na obou stranách této zamýšlené komunikace, je potřeba do lokality přitáhnout sítě, voda, elektrika, plyn, všechno veřejné osvětlení, všechno, co tam má být, a samozřejmě vybavit tuto komunikaci příslušnou technologií, to znamená příslušným technologií. Tato záležitost se poměrně vyvíjela dlouho a docházelo k různým změnám, takže ta varianta, která dneska je, bych potom požádal pány, aby to přesně vysvětlili, že oni byli zhotovovateli a současně přivítal pány z firmy Domov zahradě.
Takže to bych je o ty detaily poprosil a možná, že byste se mohli chopit slova a vysvětlit, co město nabízíte nebo co zamýšlíte. Předste předkladatelé smlouvy. No, děkuji za slovo. Víte, že je to lokalita, která je určena územním plánem k výstavbě objektů pro bydlení. Většinou se jedná o rodinné domky, nebo je na jednom případě se jedná o místo podlaží bytové domy. K tomu, aby se to mohlo uskutečnit, je v prvé řadě nutno postavit tu komunikaci, nebo respektive aspoň její část, tak aby prostě ty pozemky byly obsluhovány, programy obsluhovány a napojeny na potřebné městské sítě. Tak majitelů pozemků, které budou obsluhovány komunikací, je více, jsou minimálně 4 nebo 4 ty majitelé, kteří se toho budou zúčastňovat. Těch majitelů je více, ale někteří se účastní nechtějí. A nechtějí se ani finančně podílit na vlastně zasíťování těch svých pozemků. V současné době je pod město nechalo město vypracovat územní rozhodnutí, které tedy je schváleno a nabylo platnosti. A domov v zahradě, jehož jsem měl tady jedna terén, se ujal té samotné realizace, respektive nabízí, že se ujme té realizace. Znamená to vypracovat 2 smlouvy, které jejich návrhy dnešním dnem tady vedení města předkládá domov v zahradě. Jedna smlouva se jedná o smlouvě mezi domovem zahrady a městem, o tom, že tedy realizátorem té stavby bude právě domov zahrady. Druhá je víceméně zkrátil způsobu financování té stavby mezi těmi jednotlivými majiteli. Co se týče samotné stavby této komunikace, tak je to jeden z úkolů strategického plánu, který byl asi před 2,5 lety, já už vím přesně, asi zhruba před možná více, před 2 lety přijat zastupitelstvem. Takže projekt byl vypracován, v současné době pracujeme na dokumentaci ke stavebnímu povolení, to znamená, já stále dneska dočení hodná, takže to bylo asi tolik, co by k tomu mohl zhruba. Tak děkuju a otevřu diskuzi na toto téma. Já bych se chtěla zeptat, proč bylo projednáváno územní rozhodnutí městem, jenom jako žadatelem? Proč to nebylo řešeno právě ve spojitosti s ostatními vlastníky? A proč ta smlouva se neuzavírala v době, kdy se umisťovala stavba? To je jedna otázka. Druhá otázka je, jak je řešeno odvodnění a případně zajištění vsaku dešťových vod z této komunikace. Našla jsem tam dešťovou kanalizaci Horské pusti, ale nenarazila jsem na žádné vsaky. A myslím si, že v dnešní době, kdy všichni řešíme zadržování vody v krajině, tak je to poměrně důležitá otázka. A chtěla bych připomenout, že ještě v době existence výboru rozvoje města, kdy jsme návrh této komunikace projednávali a projednávali jsme ji v duchu tom, že město se má podílet na vzniku nové ulice ve městě a když do ní má vkládat peníze, tak by ta komunikace měla nějak vypadat. Měla by být vzorem pro ostatní, kteří budou nově budovat. A minimálně o tom vsaku jsme se tam poměrně dlouze bavili. I pan architekt Opočenský v těch svých skicách vsakovací pásy navrhoval. A já jsem je v té dokumentaci teďka nenašla. Tak jestli mi pánové mohou vysvětlit, jestli něco takového tam je, nebo jestli veškerá voda z té komunikace, která má místy sklony přes 11%, všechna odteče těma horskýma kustma do kanalizace a hrkne někde na náměstí ven? Nebo jak jste to zamýšleli? Jo,
Já bych odkázal na projekt. Já jsem předpokládal, že všichni zastupitelé dostali projektovou dokumentaci, nebo ne. Já to nemám studovaný zase do takových podrobností. Já myslím, že jsme se už o tom bavili předtím, ale ptám se znova, proč to sakování není řešeno v dnešní době. Jeden z důvodů, proč není vsakování řešené, je ten, že jsme nechali provést geologickou studii toho pozemku. A ta geologická studie nám prostě vyšla tak, že vsakování na tom pozemku je tak obtížné a tak pomalé, že to problém prostě nějakým způsobem na tak malém pozemku zajistit vsakování. Já s váma nemůžu souhlasit, ale chápu, že se vám nechtělo zdražovat si projekt, takže jste to prostě neudělali, kašlali jste se na to. Takhle je potřeba říct, že ta dokumentaci k územnímu rozhodnutí nechalo zpracovat město, my jsme jenom na ní navázali. Možná ho nechalo zpracovat město, ale v době, kdy jsme ve výboru rozvoje města projednávali, jak by ta ulice měla vypadat. Paralelně s tím jsme si tam povídali a Roteovi už projektovali něco, na čem nebyla shoda. Takže já prostě s tím projektem nesouhlasím, prostě tak, jak je to uděláno, si myslím, že to není správně a to sakování minimálně tam chybí. Další věc, která byla diskutována ve výboru rozvoje tehdy bylo, že by v té ulici měla být výsadba vzrostlé zeleně. To tam taky nevidím. Jsou tam zelené travnaté pásy a tím to končí. Já myslím, že potřeba této okolíku respektovat platné územní rozhodnutí a to bych se dovolil ohradit a já bych od ulice, která vzniká nově, přesně má být nějakým standardem. Navíc pokud společníkama té firmy jsou i zástupci nebo představitelé města, tak by ta ulice měla mít zeleň, měla by mít parametry, které byly přesně projednávány na výboru rozvoje města. Nikdy se nehovořil o vzrostlé zelení. Hovořilo. Já si na to nepamatuji. A určitě bychom tohle to ve svém městě měli. Nic nebrání. To bylo projednávání strategického plánu, to nebylo na výboru rozvoje města. To výbor rozvoje města. Tady to jsou skice od pana architekta Opočenského. Ve všech těch skicách, před variantách, Já bych rozhodnutí z výboru rozvoje města, který... My jste ho do té doby zrušili, než jsme stačili něco vyřešit. Já bych ještě k tomu dodal, my jsme v době, kdy existoval výbor rozvoje města, tak nebylo to v době, kdy se uvažovalo, že ta ulice povede až na ulici Trsko, že tam bude propojení, od čehož nakonec Já si myslím, že to s tím souviselo, že se uvažovalo, že ten parametr té komunikace měl být vlastně, že jsme se bavili o páteřní komunikaci, ve smyslu skutečné páteřnosti, navázání ještě dalších lokalit a propojení až na ulici Trsko. A pak vlastně i v rámci tvorby územního plánu, naopak se řeklo, že vlastně není žádoucí, aby došlo k tomu propojení až na ulici Turskou a naopak ta lokalita zůstala jakoby v této části uzavřená. A tečka za mě. Vy jste spojili dvě věci dohromady. To, že se počítalo a územní plán to tak měl, doteď tak stávající územní plán má tu představu, že ta komunikace byla protažená až nahoru do Turský, do Bordy, hlavní krajský silnice, to platí. Ale zásadní premisa byla taková, že máme se podílet na vybudování nové ulice. A ta nová ulice má být nastavení nového standardu, jak bychom chtěli, aby Ličické ulice vypadaly. Pokud máme pocit, že ty ulice jsou vyprahlé, chybí tam chodníky, tak pojďme jako město jít vzorem, pokud máme vkládat peníze na to, že se tady má vybudovat něco nového. A udělejme tu ulici, aby vypadala pěkně. Takže proto se počítalo, a pan architekt Opočenský to tady navrhoval, aby tam byla zeleň. Stačilo, kdyby pan inženýr Urbánek řekl, ano, zeleň tam teďka není navrhovná, ale není problém s tím počítat a naplánovat to tak, aby tam ta zeleň byla, ale vy tam prostě nechcete. Můžu to doplnit? To, kdy vkládáte něco do úst, to jsem neřekl. Je to, myslím si, že já tady nemůžu vozit jménem společnosti prostě a něco rozhodovat sám od sebe. To nelze, jo. Já neříkám, že tam ty stromy jenom neporostlo. To říkáte vy, že my je tam nechceme sázet. To jste řekla jenom vy, my jsme to neřekli. Stačí, kdybyste řekl, zamyslíme se nad tím, ale vy jste to popřel. Ještě se tady hlasovali, já jsem se hlasil, abych to opravdu. Vy mi něco neustále vkládáte, co jsem neřekl. Pan Kostík se hlasil. Já bych chtěl odpovědět na otázku číslo 1, tam bylo, proč to jako vlastně dělalo město, protože
Původní záměr byl, že když bude město garantem té komunikace, že to bude jako víc transparentnější, strategický a že se k tomu připojí všichni ty účastnění, všechny strany, aby mělo tu autoritu, aby se všichni připojili a podíleli se na té výstavbě. Pak z těch důvodů, že to nějak na městě se to neprošlo, že je to malý podílník, že má jenom 7,4%, že by neměl investovat, takže to byla otázka, že to bude dělat pan Bělohradský, ten z toho pak vycouval, takže pak to spadlo na ten domov v zahradě. Že ten domov v zahradě vlastně nese tu odpovědnost anebo tu za tu realizaci a i tu riziko té investice, kdy nemají svůj, že se všichni budou podívat jako mimo teda města, s kterým to bude výše. Ale pro město je to riziko jenom 7,3%, to je proto ta odpověď, proč to dělalo město, vlastně i proto město dělalo územní rozhodnutí, protože původně to bylo připravované, že to bude realizovat město, tu komunikace páteře. Já se obávám, že bychom neměli říkat, že pro město je to riziko jenom 7,3%, protože je to riziko přes milion. Jo, 7,3% je to z celkové investice, ale ta částka je přes milion. Já jsem vlastně, ty pozemky mají hodnotu třeba, nevím, stovky korun a budou mít hodnotu 15 milionů, může se tam postavit školka nebo cokoliv. Já to nespochybnuju, ale nehovořme v procentech, ale hovořme v konkrétních částkách. No, je tam 1 300 000, 1 328 000, předpokládaná částka bude to v procentu. Pak ještě pár námi, to byla jedna otázka a druhá otázka. Na tom jednání byl inženýr Rotej, ten pan Opočenský, a vlastně se tam vlastně to byla jako veřejná diskuze, že jste tam navrhovali, aby se tam ty stromy udělali, bylo tam to odvodnění, ale ten projektant to projektoval podle platných předpisů a podle zákonů, takže zřejmě podle těch geologických průzkumů tam to odvodnění jako nevyhovovalo, tak ho tam nenavrhnul. Tak ho navrhnul asi v nějakých bočích. No, ona, to byla tenkrát parka Zomova. No, dobře. Kdo by to ještě vyhledal? Pane Činitom, já tady zastupuju nejenom domov zahrady, který má zhruba asi 40% té plochy a ještě další dva významné majitele pozemku a nemůžu prostě tady za ně hovořit bez toho, že bych se s nima poradil od těch věcí, takže já souhlasím s váma, že s tomu řadí je pěkné. Já si vzpomenu, když jsme sázeli lípu za Černou horou, jak jste se tenkrát jako byl šťastný, že se tam ta lípa sází, tak mě právě překvapuje, že najednou byste nechtěl mít kvůli, tak prosím, zkuste přesvědčit své spolupodílníky, aby ta zeleň tam byla. Takhle ten komunikace. Tak to jsem ráda, že jsme se dohodli. Šíře komunikace 12,5, nebo ten uliční prostor 12,5 metru, je dostatečný. Takže tam dost místa, takže to se to tam dá do projektu. Tak, to bude skvělý, to tam bude. Zatím se projednává dokumentace pro stavební povolení. A já bych jenom navázala to, co jste připomínal, to jednání tenkrát na výboru rozvoje. Já jsem pak taky dodatečně zjistila, že to v podstatě byla taková jako akademická debata, která byla o ničem, protože to zadání, které měli zpracovat Roteovi, průběžně běželo a vlastně my jsme se tam jenom povídali o ničem a Roteovi mě přišli tenkrát, že byli naštvaní, já jsem tomu nerozuměla proč, protože pro ně to byl zbytečně strávený čas, protože zadání, co měli vyprojektovat, bylo úplně jiný, než to, o čem jsme se my tam bavili. Jo, to je jenom prostě, jak to bylo. Chápu tomu, že to vysvětlení, proč město bylo žadatelem o územní rozhodnutí, mi přijde relevantní a je to v pořádku, tomu asi rozumím. Akorát si myslím, že by bylo bývalo fajn, kdyby ta smlouva byla uzavřena ve fázi toho územního řízení. Jo? To byly ale možná, že teda se s těma lidma už jednala. Dvouletý vyjednávání, než se vůbec dohodlo, kdo to bude dělat, jak se bude to bude investovat, jakým poměru. Tak další. Já bych jen už těm stromům, pak bych od toho odešel, že nejen, že se to neplánuje s výsadbou stromů, ale plánuje se skácení 9 stromů. No, což fakt jako v dnešní době přijde zvláštní. Já bych se chtěl zeptat hlavně, jak se získaly ty jednotlivé podíly těch spoluinvestorů, kteří do toho dávají, na základě čeho se to vysvětlím, je to poměr pozemků, které jsou určeny územním plánem k zastavení prostě hrubé pozemků. A je to, výměra pozemků a ty procenta z toho těch, kteří jsou ochotní se podílet, nebo všech pozemků? Ti, kteří jsou ochotní se podílet. A jaký je poměr těch, kteří jsou ochotní se podílet a kteří nejsou ochotní se podílet? To jsem zaskočil, protože... Jestli to je zanedbatelné množství, nebo třeba 20%. Je to více méně zanedbatelné. Takže jednotky procent. No, v podstatě vám to řeknu otevření, jedná se o ty pozemky, které jsou okamžitě na sousední s tou zastavenou částí obce, tam vpravo. Tam to jsou dříve Boháčku. Dříve rodina Boháčku, každý, nevím.
asi dva hlavy, které jsme vypočítali. Ale ty prostě, než jsme potom začali s nimi jednat, tak kategoricky vzali zpátečku a řekli, že prostě nic nechtějí. Tak to přesně, že jsme vlastně pouze dávou pozornost na komunikaci. A... Jednalo se tedy o to, na této místnosti bylo jednání, kde se řeklo, že oni veřejně řekli, my nebudeme finančně přispívat jako Boháčkovi nikdo, ale příslušné požadované pozemky do komunikace převedeme zdarma. Tečka. Můžu se ještě zeptat, jak dlouho se jedná o této záležitosti? Celková doba je tak 3 roky. Letech, já nevím, jestli 3 nebo 4 roky. Tak, proto mě překvapuje, že o tom, že se do dnešního zastupitelstva dostane tato jedna a druhá smlouva k projednání a ke schvalování, nebo návrhu ke schválení, jsme se dozvěděli opravdu na poslední chvíli z posledního jednání rady města. A za sebe musím říct, že si myslím, že tento závazek by mělo řešit až následující nové zastupitelstvo. A tato smlouva, smlouvy, nepatří na jednání posledního zastupitelstva před volbami. Tak, další paměti. Tak, já bych se ještě taky zeptal z té smlouvě, proč smluvní strany, včetně města, vlastně hradí a převádí ty investice na účet firmy Domov v zahradě, kde vy jste pánové jednatelé a spoluvlastníci. Předem vlastně 90% celkový investice se převádí po zahájení stavby. A ne, proč se to 40 a potom po zahájení dalších 50. Potom zbylých 50, takže jenom 10% se doplácí po dokončení stavby. Považujete město za nesolventní, aby to nebylo standardní, že se bude platit po provedení práce? No prosím vás, to se vůbec nejedná o město. Město, když to vydělíte, tak je to směšně v té investici směšná částka. Tam se jedná o ostatní partnery, kteří se budou podílet na to, že prostě významným dílem, když to město tam má tuším 7%, nebo tak dělá prostě 40%. 7,34. Takže to je prostě z 15, kolik tam nakonec to vyšlo ten rozpočet? 1,328 milionů. Já mám vás takový pocit, že vlastně ty příspěvky byste berete za jako naprosto zanedbatelné. Že to tak jako říkáte, že to je pár... Ne, pro nás je daleko důležitější, než příspěvek města, prostě aby celá akce se nastartovala, aby ostatní, předpokládáme, že město, které si dalo výstavbu této komunikace do strategického plánu, stojí o tu komunikaci, že bude tedy souhlasit s její výstavbou, ale zejména se snažíme, aby naši partneři s tím taky souhlasili a podělili se způsobem, který je tady v té smlouvě. A zeptám se ještě vašim ostatním partnerům, kteří jsou teda spoluinvestoři, jste taky předložili ten projekt, který byl vypracován v únoru a březnu roku 2022, 7 dní předem, předtím, než o tom dnešní měli podepsat smlouvu? No, neměli ho vůbec dříve, musím vám. Jako projektovou dokumentaci se vám. No, tady všichni jsou na těch dokumentacích jsou uvedené termíny, duben, únor, březen. A dostáváme to, teďka jsme to dostali jako podpověd zastupitelstva, 7 dní před zastupitelstvem. Ale my máme ten projekt zpracovaný a já nevím, přes 6 týdnů nebo tak, nebo by se ho dostal. Ale musel bych se podívat, já to fakt nevím. Pan Menčík musel projektovou dokumentaci. Projektovnou? Ne, při smlouvy. Tak. To tupnu, ale dobře, tak my jsme ani nevěděli, jestli na dnešním zasedání se bude ta záležitost projednávat, takže no jenom, jako mě to přijde to, že je to zase silnice nebo ulice místní, kterou chceme stavět, má to být jakoby nějaký, jak má vypadat do budoucna ulice a vlastně její podobu a technickou dokumentaci dostáváme 7 dní předem, když už je máte více půl roku hotovou. Tak v podstatě... A jsme jako město, jsme spolu investoři. To je takové zda otázka, proč
Že ta projektová dokumentace mohla přijít dřív. Přesně tak, a mohlo se o tom jednat, jestli tam teda stromy ano, ne, jestli tam to sakování udělat ano, ne, jestli tam je nějaká možnost. Ne, že teďka vlastně máme tady jako už jasně standardní věci, které vám půl roku leželi někde na stole a jenom se to nedodali na město. V případě město to bude poslalo dál, to já bych náš posud. Já bohužel musím konstatovat to, že stejná skupina investorů už tady jednu ulici dělá, je to ulice ke studám, jak vypadá, jaký parametry má, co nesplňuje, vidíme všichni dennodenně. Tudíž jenom závazek smluvně tady daný slovně, že bude zelen, že bude vsakování, že vlastně to bude mít nějakou vůbec základní hodnotu, ta ulice je pro mě nedostatečná. Navíc teda ta smlouva říká, že výběr zhotovitele přechází jako odpovědnostně na domov v zahradě, což znamená, že pokud nebude soutěžit město, tak za prvý jdeme mimo režim zákona o veřejných zakázkách, to je jedna věc. A druhá věc, že tam postrádám jakékoliv zakotvení toho, že město jako spolupodílník bude moct vstupovat do podmínek té zadávací dokumentace. Asi nějaké standardy, zhotovení, protože vzhledem tomu, že to potom má přebírat do svého vlastnictví, tak bych očekávala, že nějaké standardy budou nastavené. A myslím si, že o těchto standardech jsme se pokoušeli ve výboru rozvoje poměrně dlouze hovořit, měly být nastavené, a přestože jste výbor rozvoje zrušili, tak jste žádná pravidla standardů nenastavili. A ani v této smlouvě nic takového není ošetřeno. Naopak teda v komentáři, v koordinační situaci je napsáno, že projekt tam ani neví, jak dlouho jsou hygienické sítě a že teprve podle toho se bude zjišťovat, až kopnou, případně jaké více práce nastanou. A to máme dokumentaci pro stavební povolení. Navíc na některých jednáních zastupitelstva, neumím říct konkrétně, jestli to není dokonce i v usneseních rady města, a byl někdo pověřen dopracováním těchto pravidel. Dva roky nemáme výbor, dva roky nemáme pravidla. Já se bavím, že to nejsou řečnické otázky, ale že očekávají nějakou odpověď. Podle v tomhle případě rozhodně to bylo konstatování, že na to reakci pak nepočítám si. Tak, dál. Přistoupíme tedy k vážnému rozhodnutí, a to je usnesení 7. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o spolupráci s investorem domů v zahradě SRO se sídlem hřbitovní ulice 89 2566 Lipčice nad Vltavou a smlouvu o společné investici při výstavbě uzavřené mezi městem a dalšími třemi účastníky výstavby pozemní komunikace a inženýrských sítí za účelem zajištění obslužnosti pozemků parcelní číslo 1156/41, 522/14, 1156/1, 1156/11, 1157/6, 1158/3, 1158/4, 898/1, 899/1, 1156/6, katastrální území Lipčice nad Vltavou podle projektové dokumentace ke stavebnímu povolení vypracované k rozhodnutí umístění stavby, jež bylo vydáno stavebním úřadem dne 4.8.2021 pod číslem 1 Mekuly 1959/26/2020/ stavební úřad. Smlouva o společné investici bude podepsána až po schválení finančního vkladu města zastupitelstva. Kdo je pro přijetí? Já mám prosím technickou před hlasování. Já jsem si chtěl říct slovo. Výborně. Pozdě. No pozdě, já jsem čekal, až to vyčetl. Já jsem teda chtěl říct prohlášení, že jako zastupitel jsem osobně zainteresoval na tomhle bodě a
Mám na to osobní zájem, ale přesto budu hlasovat. Děkuju. Roman. To bylo to. Ano, že jedna talent této společnosti, která předkládá tyto smlouvy, je pan Kosík. Ale právní důsledky si nese jistě pan Kosík sám za svoje prohlášení. Paní Táčka. Jistě nese, ale musím podotknout, že máme vnitřní řád jednání zastupitelstva, kdy v případě, kdy je jeden ze zastupitelů ve střetu zájmu, tak zastupitelstvo hlasuje o tom, jestli může zastupitel za ní hlasovat nebo ne. To tady měli několikrát. Můžeme se na to podívat, ale... Tohle když pan tajemník přijde, jestli můžu mít slovo, vyplnit nějakýma informacemi. Že máme pauzu. Máme pauzu? Tak. Tak, dobře. Aspoň nemusím číst, já můžu číst pan tajemník. Poslední verze jednacího řádu z roku 2012. No, mám stejnou verzi. A v kterém článku teda to je? Paragraf 7, odstavec 12. Technická, že mi se skončila pouze. Jo, pardon, skončila už pouze? Skončila už pouze, tam tady přišel. Paragraf 7, odstavec 12. Já to tady přečtu. Člen zastupitelstva u něhož okolnosti nasvědčují, že při projednávání by mohlo jít ke střetu zájmu, je povinen tuto schůzi oznámit zastupitelstvu nejpozději před projednáváním příslušného bodu jednání. O tom, zda existuje důvod pro vyloučení z projednávání a rozhodování této záležitosti, rozhodne zastupitelstvo hlasování. Předsedající přestávku. To znamená, že výklad je o tom, zda existuje důvod, se může rozhodnout hlasování, ale to neznamená, že zastupitelstvo může odepřít právo hlasovací zastupitele, to je proti zákonu o obcích. Čili můžeme rozhodnout o tom, jestli existuje nebo neexistuje důvod, jako... Či je tam ten střed zájmu? Pro vyloučení z projednávání a rozhodování. Je to hlasování o tom, jak to vidíme každý jako zastupitel. To je v pořádku. Nikomu tady nechceme uzmout jeho právo. Jestli tam je ten střed zájmu, nebo jestli tam není střed zájmu, jestli ono teda musí prohlásit a pan starosta může otevřít pod projednávání. Chcete v této věci navrhnout něco? No, chceme využít určitě jednacího řádu. Paragraf 7, odstavec 12, tak chceme hlasovat o tom, jestli existuje důvod pro vyloučení z projednávání. Dobře, nechám tedy toto zastupitelstvo hlasovat, stále inženýr Kosík. Chtěl bych se vyjádřit nějak. Paragraf 7, odstavec 12. Zkuste mě ještě jednou to říct, abych nepřekroutil vaši řeč, že nechám hlasovat o tom, zda pan inženýr Kosík je osobou v této věci podjatou, nebo ve střetu zájmu, abych se vyjádřil. Je to hlasování o tom, zda existuje důvod pro vyloučení. Pro vyloučení. Musíme citovat ten, když už ten paragraf. Pro vyloučení z projednávání. Takže já v tuhle chvíli nechám hlasovat o tom, zda pan inženýr Kosík bude vyloučen z projednávání tohoto bodu. Ne, rozhoduje se o tom, jestli existuje důvod. Ne, jestli je vyloučen. To jsme řekli důvod. Bude tam citace přesně toho paragrafu. Mohlo by to se zároveň. Mohlo by to. Takže kdo je pro vyloučení pana inženýra Kosíka? Kdo se domnívá, že by mohlo dojít ke střetu zájmu? Kdo se domnívá? Pane Kosíka, to je to malé tajemství. Bude to napsáno přesně podle toho. Pane tajemník, postanete, kdo z nás přečtěte to. Hlasujeme o tom, že při projednávání by mohlo dojít ke střetu zájmu. Hlasujeme o tom, zda existuje důvod pro vyloučení z projednávání a rozhodování této záležitosti,
z důvodu střetu zájmu. Přesná citace tady to. Pane, prosím. Takže já ještě moment, chvíličku, já přemýšlím, co si to prosím. Moment, to zřejmě teda. Kdo je pro? Že existuje důvod? Že existuje důvod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zdržel se? 1, 2, teď si napíšu 2. Bych to pochopil, to hlasování, pane Kusík. Vy jste teda chtěl oznámit, že jste můžete ve střetu zájmu, ale že budete hlasovat. Ale hlasoval jste, že neexistuje důvod, že jste ve střetu zájmu. Já tady těm věcům ještě nepomůžu, když člověk já jsem něco a dělá. Nejsem, ale podle zákona jsem to nehlásil. Vy si myslíte, že nejste ve střetu zájmu? Počkejte, tak jsem jediný, jak jste to hlasoval. Že to je podstatné hlasování, že neexistuje důvod. Dobře. V tom případě vám přečtu vám usnesení. Tady bych o morálce, paní Žerko, nemluvil. Přečtu. Usnesení 7. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o spolupráci s investorem Dům Zahradě SEO se sídlem hřbitovní 892526632 a smlouvu o společné investici při výstavbě uzavřené mezi městem a dalšími třemi účastníky výstavby pozemní komunikace a inženýrských sítí za účelem zajištění obslužnosti pozemku parcení číslo 1156/41, 522/14, 1156/1, 1156/11, 1157/6, 1158/3, 1158/4, 898/1, 899/1, 1156/6 v Kalničice nad Vltavou podle projektové dokumentace ke stavebnímu povolení vypracované k rozhodnutí o umístění stavby, již bylo vydáno stavebním úřadem dne 4.8.2021 po číslem jednacím Městský úřad Lipčice 1959/26/2020 stavební úřad. Smlouva o společné investici bude podepsána až po schválení finančního vkladu města zastupitelstvem. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zdržel se? Může. Přistoupíme do bodu číslo 8, kterým je zpráva kontrolního výboru Kutáčka. Tak, děkuji za slovo. Kontrolní výbor se tady sešel ve středu 31.8. Na programu jednání jsme měli kontrolu usnesení zastupitelstva města a kontrolu usnesení rady města. Veškeré podklady jste dostali, včetně tabulek. Prosím o nějaké dotazy, diskuze. Já nemám konkrétně ke zprávě z posledního zasedání, já mám spíše jeden apel, protože se týká kontrolního výboru. Zopakuji to, čím jsme toto zastupitelstvo v této skladbě i začínali. A je to můj oblíbený bod týkající se demokratických principů ve společnosti. A myslím si, že každé město, obec, vesnice v České republice by měla mít v kontrolním výboru takové zastoupení, aby opozice měla převahu v Lipčicích a v jiných městech, mezi které se určitě nechceme řadit, to bohužel tak není. Což je chyba těch, kteří hlasovali pro ustoupení kontrolního výboru, tak jak fungoval 4 roky v městě. Na to tedy nemám jako odpověď, ale jenom zase řekl svůj názor, že jaký byl stav vyjednávání, jaký byly dlouhodobí vlastně vztahy, že nedošlo k dohodě, takovej byl výsledek. A přeju budoucímu zastupitelstvu, aby si tuto věc napravil. Já teda s dovolením připomenu, jak to bylo po volbách. Já, jestli můžu... Já s dovolením jako reaguju, protože pan starosta zmínil to, že jaký byl výsledek vyjednávání. My jsme po volbách přišli vám popřát vítězství a nabídli jsme spolupráci.
touto naší návštěvou v den voleb, v sobotu, skončilo jakékoliv projednávání. Aby vás ukončili, to nesmysl. Oni pokračovali mě, ale ještě toto je pravda. Jenom jsem uvedla na pravou míru tu lež. To není pravda, to je nějaký hloupost. Já bych se poprosil, pojďme konkrétně ty bodů, nedělejme tady ještě předpůsobí. Nedělejme se, zachovejme se i klid. Pojďme to poslední zastupitelstvo tady spolu říct, pokud možné nějaké symbioze a zaměřme se skutečně na obsah těch jednotlivých bodů. Tak, tak prosím, jako člen kontrolního výboru bych byl rád, aby to, co jsem řekl, nezapadlo takhle plitce. Beru to jako vážnou věc. Ano. Děkuju. Bude ke kontrolnímu výboru ještě někdo diskutovat? Pokud tomu tak není, tak... To byly poznámky z pléna. Tak já ho přečtu usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.8.2022. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti? Zdržel se. Zdržel se jeden. Neviděl jsem. Ale 14 je správně. Zdržel se jeden. Děkuju. Přistoupíme k finančnímu výboru. Dobře, děkuju. Já si teda dovolím tady neopakovat to, co jsme tady projednali už v ekonomických bodech na začátku dnešního zastupitelstva. Spíš bych se chtěla ohlednout ty 4 roky zpátky, které jsme tady s finančním výborem prožili, a chtěla bych jmenovitě poděkovat všem, kteří se na té práci, a nebyla to jednoduchá práce, a nebylo to vždycky o tom, že jsme se plácali po zádech, ale bylo to opravdu o diskuzi a o tom, že ti členové, ti lidé, kteří tam chodili, tam strávili čas a poctivě se připravovali. Já bych teda tady chtěla veřejně zmínit jejich jména, pana Vláďu Brábela, paní Sochorovou, paní Holmanovou, takovou novou členku, pana Coufala, kteří vlastně jsou současným složením toho výboru, a nemůžu zapomenout na pana Urbánka, který nám dělal souputníka v počátcích, a již zesnulého pana Hořínka. Ještě jednou teda děkuji, tu práci jste tady asi byli nuceni poslouchat. Každé zastupitelstvo, sešli jsme se zhruba 25krát, z toho několikrát, tuším takrát, to bylo přes vzdálený přístup, takže to asi za mě nebudu to prodlužovat a mě těšilo teda. Tak, děkuji Zuzce i jménem na zastupitelů za vaši práci a otvírám diskuzi k bodu. Tak, dovolil bych se vám přečíst 9. usnesení a poslední. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 5.9.2022. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti? Zdržel se. Jsou bodu 9. Otvíme. Je to tady špatný zelený hrok. Nesnete. Já bych se zeptal, asi to bylo směřovat na pana tajemníka, možná na náplavce po posvícení, když odjeli provozovatel atrakcí, abych našel správné slovo, tak je to tam dost zboraný ta tráva, jestli se to bude nějak upravovat, případně se to bude řešit, a k tomu bych navázal ještě taky, že v průběhu dobu, když tam byli, tak máme i fotodokumentaci, že měli odpadní potrubí normálně svedení jenom do trávy do příkopu. Takže minimálně do příště je potřeba tady na to dohlídnout, aby se to nestávalo. Já se ale chci připojit, které já bych poprosil i trošku se rekultivovat tu část, než dojde k té úpravě té náplavky i na té druhé straně, kde probíhal ten posvícenský koncert, protože tam to někde byly místa, kde to bylo fakt jako zlomení nohy. Já to teda doplním, že všechno příčiny jsou vlhkost samozřejmě. Člověk nějaké úpravy může dojít, až nebude vlhkost, až jako dneska se říct. Já chtěl pane Braníku doplnit, že zrovna dnes tam byla svědkem toho, kdy se tam dva mladí řidiči proháněli si svými vozy a zkoušeli smykové brždění, takže tam podlužku bude vypadat asi bude hůře. Je to ode mě činnost, tak? To nemám. Já jsem bohužel projížděla a spěchala jsem už sem, takže...
Tak, pak bych na druhou věc, a to je, asi jste si taky všimli, že posledních pár měsíců se několikrát v Lepčicích objevil velký zápach. Byli jsme tam dokonce i s hasičema posláni, protože se někdo neměl, že tam hoří. Jsou to konkrétní provozovatele v areálu šroubárny, tak bych chtěl upozornit město a i vás, pane Kosíku, jako ředitele šroubárny, nevím, jestli to pronajímáte vy, jestli to nevím, opravdě. Každopádně jsou tam dvě firmy, které opakovaně dělají emise ze svých provozů, tak bych navrhoval, aby se tím město zabývalo a nějak to s nimi zkusilo řešit. Dobře, myslím, že by bylo asi optimální vyzvat správce areálu k tomu, aby tomu podal nějaký písemný vysvětlení, anebo postup, jaký bylo to rozčasné. Dobře, pojďme dál. Já jsem prosím na posledním zastupitelství v bodě různé žádal o zasypání děr na parkovišti Sahara, číslo popisního 705, něco takového, nebo spíš ta bytovka ještě blíže k ulici Hřbitovní. A dosud se tak nestalo. Tak to opakuji, v momentě, kdy zaprší, tak ta louže je tam fakt jako dost pobří. A pak, když mám slovo, tak toho využiju. 24.8. jsem posílal dotaz na správu majetku, tak jak mi bylo doporučeno panem starostou na poslední jednání zastupitelstva. Na něm jsem se dotazoval, jaký je časový harmonogram k rekonstrukci prostor na potravinami na ordinace lékařů. A odpověď jsem nedostal. Dotaz nemám. Tak já ten e-mail jsem poslal. Nemaily z vaší strany mám od paní Táškové, dneska předtím od paní Páleškové, od paní Novákové. Jiné e-maily nemám. Jasně. Takže můžeš já jdu prostě řídit tu zavěru. Tak já přepošlu znovu. Nicméně ta odpověď nějaká může spadnout ústně. Mohla by. Tak ještě jednou. Jaký je prosím časový harmonogram pro rekonstrukci prostor nad potravinami na ordinace lékařů? V podstatě ta celá záležitost nabrala pro nás asi nemalé zpoždění, protože projektant, který zhotovoval studii, tak velmi, velmi dlouho páčil stanovisko z hygieny, poté z NIPy, protože jak se bylo sděleno, že prodlevá u hygieny, protože větší část hygieniků se začala věnovat běžencům, je to pravda, ale to nemůžeme posoudit. A v podstatě NIPy, byť je to budova, která existuje, tak si k tomu začalo vymýšlet podle informací, které máme, podle různých materiálů, prostě další a další požadavky, a v podstatě to vymýšlení skončilo až začátkem prezence. Čili teď jsme ve stavu, že jsme měli začít projektovat na to. Čili podle mýho soudu by mohlo být hotovo někdy ten příští rok. Včetně projednání, možná i dříve, a zahájení práce. Ale takový ten postup nás prostě hodně zabrzdil. Když jsme se snažili tlačit na to, aby se to projektovalo v rámci potřeby místní. Tak, máme další dotazy, paní Hrošku. Dostali jsme od pana tajemníka svůj alvorát týkající se bazénu. Já se tuším, myslím, že jsme v tom usnesení, které jsme dávali k tomu, co je potřeba vypracovat, tam bylo i, že se mohlo udělat nějaké technologické schéma, to tam ještě není, tak prosím, aby to bylo doplněno. A pak se chci zeptat, jestli stavebně už je ta záležitost dokončená, jestli tak, jak ty trubky tam jsou všude vidět, jestli je to finál? Já teda, mě těší zájem o ten bazén, akorát, že se nějak nepamatuju, že by někdo, když jsem to nabížel v červnu, když jsem nebyl přítomen na zastupitelstvu, sešel na to hotovo a se podíval, kdy to potřebuje ukázat. Pokud je tak tam někdo, to se ptá se mnou nebylo. Jak to souvisí? Ale to nesouvisí s tím dotazem? To je konstatování. To je konstatování. A co se týče usnesení, které tady bylo, protože už se tady nebylo, tak tam jsem si myslím, že je omyl provozní řád, to se toho netýká, to se týká provozovatele celého koupaliště a kontroluje mu to hygiena, takže provozní řád ne, že byl to návod. Jo.
Technologické schéma, co tím myslíte? To technologické schéma je vidět fyzicky a je tam veškeré schéma na fotce. Jestli myslíte, že budu kreslit jako projektant trubky, které tečou z jednoho bodu do druhého, tak jako to opravdu ne, co tam kreslo za technologické schéma. To tam přesně je popsáno na fotografii všechny základní konstrukce. Dobře, tak se zeptám ještě, rozšířím ten dotaz. To potrubí oranžové, velké, které tam je, má testy na to, že může být venku na povětrnosti, nezasypané v zemi. Běžně se tak používá. Já to mám doma asi tak 1500 na pokalku, jen prostě nezapomínám. Tak to jsem ráda, že jste zvolili hodný materiál, protože jinak jsem si říkala, že na velzářeně mě prostě měla. Jinak samozřejmě ještě chcem chtěl dodat, že článek, který je v Českých novinách, je na webu, dneska jsem ho aktualizoval, a je tam poslední rozbor zdravotního ústavu z 31.8., kde teda průběhnost není 0,8 metru, ale 1,9 metru, kterou změřili. Silnice 0. A znečištění vedou parametry, které tam u nich posuzují 0,0. Takže ta voda opravdu je kvalitní, byť to... Viděl jste jít na vlastní oči někdo? Prosím? Viděl jste jít na vlastní oči někdo? Já tam chodím pořád, viděl jste. Já myslím, že pan tajemník viděl. Tak jestli jste řekl ten článek prostě, tak tam je to všechno popsal. No to článek jste napsal, to ale no. To by myslím, bylo dostatečný, pojďme dál. Ten odběr asi z doby, kdy jste říkal? 31.8. V plné sezóně. Tak, další dotaz. A můžu teda ještě jenom, když pan Čermán zmínil, že dneska si ho přečíst můj mail, týká se jenom zapůjčení městských stanů na nejde tento víkend, je možný s tím teda počítat? Je možný, ale chybí mi tam počty těch stanů, ten otáčka. Ve smyslu? Další. A jinak ještě v té soubě zase byla drobnost, já když píšu na oficiální e-mail zpráva majetku zavináč.cz, co nám stále zobrazuje název celé té e-mailové adresy jako Google Chat, jestli by bylo dobré to změnit, to máte možnost. Honza Menšík podával v rámci posledního zastupitelstva taky v bodě různé návrh na zřízení e-mailové schránky na hromadné zasílání e-mailů na zastupitele. Od té doby se nic nestalo. Myslím si, že panovala shoda, že to je dobrý nápad. Proč zřízeno není ještě? Tak. To je otázka. Tentokrát je to otázka. Romane, tuto otázku řešíme v jiném zastupitelstvu. Teď už není. Není to tak, nenastalo. Prostě není. Není. Já si myslím, že nevím. A když bych vám vzal slovo, ukončíme zastupitelstvo, nebo budeme ještě jedno? Veřejnost, ano. Pan Najman. Nic? A to nekomu. Jo. Pan Nisí, pan Zvány. Ano. Já bych se chtěl zeptat ohledně těch ordinací tady nad samou slovou na náměstí. Jestli byste mohli nějak rychlosti přiblížit, jak plánujete dosažení bezbariérového přístupu do těch ordinací v Krumbaře? Podle těch přání nejprve bude muset existovat výtah, protože bohužel schodiště nemá dimenze na to, aby na něj byla plošina. Bohužel. Plošina bývá ale absolutně nevyužitelná pro dosažení bezbariérovosti. Proč bývá absolutně nevyužitelná? To je prostě fakt. Takže tady je dobrá zpráva, že se počítá s výtahem a dá se nějakým způsobem třeba dovodit, jak bude velký ten výtah, kde bude umístěn. Vzhledem k tomu, že je to studie, tak konkrétně rozhodně není. Tak já jenom bych rád poznamenal, že z mého hledu je to důležitá součást té studie a do roka. Jestli by to mohlo být účastněno třeba. Je to studie, uvažuje se o výtahu a tady, až bude projekt, tak tam budou vyšší parametry. Děkuji. Teď nevím, pan Ucelový se vám. Poslední okamžiku k trvání tohoto zastupitelstva. Víte, že jsem byl dlouhá leta v zastupitelstvu
poprosil tady rád. Vždycky jsem se snažil, aby město Lipčice zkvétalo. Spousta věcí se podařilo, spousta věcí se nepodařilo. Chci poděkovat všem, kteří se mnou spolupracovali. A vážím si toho. A zase na druhou stranu musím říct, že v dnešním zastupitelstvu jsem nebyl s váma, protože opozice postupovala přesně tak, jako postupovala vždycky. Přestože tady třeba domov v zahradě přináší tady je významnou investici do města, samozřejmě k vlastnímu prospěchu. Ale čeká jsem takový, jak bych řekl, sísnějcí postoj. Čekal jsem, že třeba někdo i zvedne pro ten projekt ruku, protože když by ty smlouvy se dneska neschválily, tak zase je to ten návrat. Já myslím, že městu Lipčice, ať je to jedno, kdo tu silnici postaví a za jaké peníze ta silnice prospěje, nebo ta komunita prospěje. Takže ještě těm, kteří se mnou dobře spolupracují, děkuji. Všem taky ostatní děkuji a přeju všem úspěchy ve volbách. Děkujeme. Ukončuji jednání.